Opět vás zdravíme u dalšího tvoření a dneska pro vás máme připravenou takovou tašku třeba na dárky. Ahoj, vítáme vás. Zvolili jsme motiv andílka. Máme ho i na druhé straně. A můžeme opět využít třeba i papíry, které nám zbyly z minulých tvoření. Tak si to užijte. V tomto návodu si nazdobíme tašku a máme pro vás motiv andělíčka. Pokud nebudete mít tašku, tak klidně z toho může vzniknout obrázek na papír a my vám teďka ukážeme, jak na to a hlavně, co k tomu budete potřebovat. Rovnou tady máme dva andílky, asi na každé straně jiného. A využili jsme zase ty naše papíry, které jsme vytvářeli pomocí vodovek, pomocí voskovek nebo pomocí kopíráku. Potom ještě budeme potřebovat, kromě lepidla, teda nějaké zbytky papíru. Můžou to být i zbytky z papírových sáčků, můžou to být rozstříhané papírové rozetky, různé výseky hvězdiček, fixku na kreslení. A to si myslím, že tak asi je zhruba všechno. Možná nějaké třpitivé kamínky na nalepování, jestli máme. Určitě. A můžeme se dát do toho. Tak, my si tady vezmeme tašku. A já bych si vzala asi tady ten voskový papír, jsem si vybrala. Ten, co jsme dělali tu frotáž pomocí vosku. To bude na šatičky, že? Já si to udělám na šatičky. Můžu stříhat rovnou, ale kdybyste si nebyli jistí, si chvilinku si možná odděláme tu tašku, tak bych si klidně tvar těch šatiček mohla nakreslit. Já už tady mám dostřižený kousek a můžu klidně si udělat takové šaty. Můžou být i dole. Plnité, rovné. Já nikdy vidím, že si šaty rovnou vytrhala. Já jsem si to rovnou vytrhala z papíru. Já si to tady už takhle nachystám na tu druhou tašku. Takové varianty, ať třeba máte nějakou inspiraci. Ale někdo se třeba stříhá rovnou, nemusí si nic kreslit, nebo právě i tyto šatičky by se daly vytrhat, ale vždycky někomu víc něco sedí, že? Někdo rád trhá a je rád, když to není přesné. Někdo má rád ty přesné linky. Právě někomu, když nebude to vytrhávání, tak normálně použijte nůžky a klidně si to přeskreslete. Asi kdybych měla pocit, že třeba tady ty šaty budu mít moc velké, tak si je zase můžu zastříhnout. A stejně tak si teďka můžu tady z tohohle papíru vystříhnout nebo vytrhnout. Já jsem si tentokrát je vytrhla, tak si můžu vytrhnout takové křídílka. Takže jedno už já mám vytržené a zase si můžu vyzkoušet, kde bych ho chtěla a druhé si tady můžu vytrhnout já. To je nějaký speciální pauzovací papír, průsvitný, že? Je to takový přesně. Tak ono by se klidně třeba nějaký pečící papír nebo takové ty balici svačinové papíry, všecko tady tohle by se dalo využít. Můžu si dát dělatí takhle. To je možná lepší, je? Ani než když letěla rovnou. A pokud jsem spokojená, že by se mi takhle ty křídílka líbily a šatičky líbily, tak si to budu nalepit. Takže Jani, já dolepit a ty můžeš zase. Já jdu zase tvořit andílka. Další variantu. Tak já to tady mám už malinko nachystané. Já jsem si vytrhala z takového mačkaného a pobarvaného papíru šatičky. A teďka si to rozvrhnu tak, aby se mi to tam teda všechno vlezlo. Na křidílka teda můžu použít buď tady ty speciální krajky papírové, ty rozetky, ale můžu si taky třeba vzít papírový kapesník a namačkat si ho do tvaru křidélek, nebo já tady mám kousek z papírové obálky, no, z takového toho papírového sáčku, to si můžu naformovat do tvaru křidélek a můžu to úplně v klidu využít. Takže dá se to i takto a já si teďka vyberu asi tu druhou variantu. Ta se mi zdá taková teďka elegantnější. Nechám si tady prostor na hlavičku a přilepím a budu dokreslovat vlastně hlavu a nohy. A myslím, že můžu začít lepit. Jani, a já budu začít dokreslovat andílka. Tak já už jsem si křídílka nalepila, i šatičky jsem si nalepila. A teď už si jenom dokreslím hlavičku. Já si udělám takového rozverného andílka. Nakreslím vlasy. Zase děti, kdyby chtěli si to nakreslit i třeba jinou fixou než černou, tak samozřejmě můžu. Dělám si takového spícího andílka. Protože to je andílek, já bych asi využila
takové hvězdičky. Ten lepíme si na hlavu hvězdičku. Děláme ušky. Může být i anděl třeba s krátkýma vlasama, rozčepířený. Tak, Janí, jak se ti povedlo? Tak, já mám teda, to máš krásné, tak já jenom udělám takového jednoduchého andělka, mám už tam nožičky, tak já to kreslím hlavičku. A já si to tady radši teďka obrátím. A já mezi tím začnu tady ještě zase dělat třeba hvězdičky. Či anděl je nahoře na nebi. Tak si můžu dotvořit. Tak já mu tady udělám takovou speciální, já jsem dělala takového laškovného, já mu tady udělám takovou speciální svatozář. Ty máš takového kluka. Mám takového klučičího. To je dobře, protože my máme i spoustu kluků výtvarníků. Podívejte, já ještě tady můžu takhle zkombinovat klidně černé a modré. Jsem si vzala znamená takovou nepíšící fixu, tak jsem trochu bojuju. Zkusím, jestli nám tady některá, protože děti to dobře znají, protože tak určitě doma vezmu fixu a pak zjistí, že ji nepíše. Já zkusím vyměnit. Tak a já mu tady ještě dolepím takovou speciální svatozář. A využiju na to právě výseky hvězdiček a myslím si, že tím bych to tak asi měla hotovo. A ještě tady udělám pruhované ponožky. Andělovi. Tak, takhle. A ještě klidně můžu udělat třeba si ozdobu i na těch šatičkách. Stačí. Tak, samozřejmě vy si to můžete vymazlit a nazdobit. Zase ještě v nějakém jiném stylu. Andílek může letět, spít, spát, sedět. Tak já taky točím. Točíme a máme to hotovo.